Žáci základní školy u stadionu v Litoměřicích se podrobně seznámili s prací integrovaného záchranného systému. V rámci projektového dne, který škola pořádá každoročně, shlédli nejen hasiče a záchranáře v akci, ale také si oživili řadu pravidel bezpečného chování, která znají z běžné výuky. My dneska máme náš projekt zaměřený na prevenci rizikového chování dětí a mládeže a první pomoc. Můžou se podívat na stanoviště u hasičů, jak vypadá hasičský vůz, jakým způsobem teda hasiči pracují. Máme i přistavený vrak auta, na kterém bude ukázáno práce hydraulických nůžek, takže se děti se můžou podívat, jak to funguje. Potom u hasičů se ještě můžou zkusit uhasit oheň. A dále potom na různých stanovištích máme připravené třeba mapy, topografie, uzlování, vyzkouší si vlastně, co to je rizikové sportování, kdy lezou po laně. A na dalších jiných stanovištích si můžou nějakým způsobem vyzkoušet, jestli umí dopravní značky a tak podobně. Přišla nám dneska celá škola, je to zaměřené i pro první, i pro druhý stupeň. A samozřejmě stanoviště nebo práce a úkoly na stanovištích jsou zaměřené přizpůsobené dětem, které se tam zrovna dostanou.